posloucháte rap? Ne, určitě. Jo, posloucháme rap. Posloucháte rap? Jo, a jaký rap? Všechno posloucháme. A jaký rap posloucháme? No právě, jakýkoliv. To nás zajímalo. A vy jste jako z nějaký organizace? Jo, ze CBD je otevřená média projektu, takže se ptáme, děláme anketkám potom nám, kde to bude, dáme to na TikTok a tak. Jasně, ale YouTube-ko. Tak určitě stará klasika Tupac, ne? Mhm. A proč? Proč? Protože old school je, prostě tam to vzniklo, ne? Vyjadřujou nějak svůj názor, není to jenom o keši, o hadrech a o pičovinách, ale nějak tam vyjadřujou to, co cítí. A myslíš si, že je důležité mít takový trestný image v rapu, anebo je tam prostor ale záleží, co kdo dělá, že jo, tak samozřejmě Tupac dělal gangsta rap, tak tam bylo dost důležitý být drsnej, ale není důležité být drsnej, je jedno, co dělá, když to myslí ze srdce člověk, tak... Myslíš, že to není třeba? Není.